knížete Karla Schwarzenberga budu volit z jednoho prostého důvodu, protože je to jeden z mála zdejších starousedlíků, což nemyslím v nějakém fyzickém smyslu, ale ve smyslu duchovním nebo kulturním, protože si myslím, že to je jeden z mála lidí, nejenom mezi politiky, ale vůbec v téhle zemi, který má nějakou kulturní povědomost a znalost a zázemí déle než 10, 20, 50 let. Je to dané jeho výchovou v rodině, která se zajímala o to, co se v této zemi děje po generace. Takže Karel Schwarzenberg to má v krvi, zatímco všichni ty ostatní kandidáti jsou podle mě takové náplavky po druhé světové válce, než kvůli třeba po roce 68.